Pan Odvárka je tady. Dobrý večer. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je David Ondříček. David Ondříček, filmový a televizní režisér a producent, a má za sebou nedávný velmi úspěšný projekt Dukla 61, seriál z hornického prostředí, což já když jsem jenom jaksi zjistil, že bude seriál z hornického prostředí, první, co mě napadne, jak strašná je to práce, protože tam zřejmě budou záběry v dolech. Je to tak. A já jsem v dole byl jenom jednou, jenom krátce, a myslím si, že bych neměl vůbec výbavu na to, tam pobývat další dobu. Měl jsem s tím ohromný problém teda. Co vy? No, to samý. Měl jo. Jsem to úplně stejně. A ono to vypadá, že se sjede, no tak budem dole ve tmě, a ono je to nějaký, ono je to hodně hluboko, že jo? Já jsem si vlastně myslel, že mám klaustrofobii, jo? Jako no. Než jsem vlastně tam sjel poprvý, což mě havíři mě vysvětlili, že klaustrofobii nemám, že se jenom bojím normálně. Ano, jako, no to. Jako, a když jsme tam šli poprvý, tak opravdu ve mně byla malá dušička, ale měl jsem štěstí, že s náma šla jedna jako žena, vlastně, nebo to jsme měli všichni štěstí, a my jsme před ní chtěli vypadat dobře. Jo, to se člověk přemýšlí, ano. Takže, někdy dokonce až moc, že jo. Tak tohle bylo tak akorát, bych řekl, a tak jsme sjeli do té hloubky, prostě to bylo skoro 1000 metrů. To je strašný. A teď jsme tam vystoupili a mě překvapilo, že ono to tam vypadalo jako tunel Blanka třeba, jo. Takže jsem překonal strach, ale zároveň jsem zjistil, že tam nemůžu točit ten film, jo, protože ten... My jsme potřebovali jiný důl. Jiný důl, aby to vypadalo dobově, že jo? Takže pak jsme byli v dole, který byl třeba jenom 100 metrů, on to zase takový moc velký rozdíl není, že ve finále, a tam už se to točit dalo. No ale stejně, to muselo být krušný, tak jste tam prožili dost času, ne? No hodně, no. Jako, vlastně měli jsme 20 natáčecích dní v dole. No. A jenom pro představu, když jsme sjeli do toho dolu, tak jsme museli i třeba jít 30 minut na ten plac, vlastně, kde jsme natáčeli. No, to je strašný. A jako, na jednu stranu jsem se tam vlastně dost bál ze začátku, a na druhou stranu se mi potom dole trošku stejská. Jo, teďko. Jo, když člověk jsem to překoná, tak... A když jsem odcházel, tak jsem měl slzu v oku, opravdu. No ale skončilo to ohromným úspěchem, a Marta, měli bychom tady decentně prozradit vaše paní, dokonce za to dostala i cenu, ona výborně jak si trefila i ten, jak to říct správně, akcent, přízvuk. No, přízvuk. No. No, ale trefila ho tak výborně, že to ocenili ty domorodci, nebo ty místní, že jo, ty, kteří na to mají ten gebír to posoudit. No, protože vlastně my jsme měli to štěstí, že jsme narazili na Roberta Mikluše. Aha. A na jeho maminku Zdenu Miklušovou, který strašně moc děkuju za to, že vlastně ona jako, jak říkáte, domorodkyně, no. Tak vlastně se s Martou hrozně jako skamarádila. A školila. A celý dny školila. A ten no, on je to těžký strašně. Je to absolutně je to obrovsky těžký. No. A myslím si, že odvedla neuvěřitelnou práci. Myslím, no. Tím obě. Ne, ale to je, a to, že to skutečně posoudějí ty lidi z Ostravy, tak to je to razítko, že to není výmysl, nebo že to není jenom nějaký názor. Nehledě k tomu, že oni to celkově přijali výborně. Jako lidi vůbec, ale i ty lidi, kterých se to týkalo historicky, k tomu měli... Jako, vlastně, abych úplně byl upřímný, tak jsem nezažil, že bych měl tolik ohlasů jako no. Na svoji práci. A vlastně v Havířově jsme měli premiéru, a to no. Jsem se jako dost bál. To se nedivím, no. Teď jsem přišel se to kino a tam prostě přišli ty Havíři s těma linkama pod očima a v těch uniformách prostě ty vážený pánové. Teď jsem říkal, my jim tady budeme jako Pražáci, vlastně točíme no, to takový... jako o nich. Teď tam prostě i to je třeba, může to být malinko i kritický vlastně. Ano. Ale odešli jsme normálně po svých. A to byl první úspěch. A dokonce jsme s nima seděli, oni byli fantastický, že já jsem věděl, že to je dobrý, když vlastně jsme vyšli před to kino, a teď oni jako přišli, a teď jsem nevěděl, co bude. Co bude a to první? Vyndali takový, jako, oni mají, že i v tom dole, nebo nevím, jestli jsem něco neprozradil, ale mají občas takový jako flašky, pravděpodobně s nějakým alkoholem. A připili si se mnou teda jako... No, to je vrcholná podsta, ale je to skutečně něco, co ukazuje, že to na ně působilo autenticky.
To myslím, že jedna z největších hodnot, kterou to vůbec může přinést. Jakýkoliv umělecký dílo, teda vizuální. Asi jo, jak to říkáte. No, no a další věc je, že pro mě tady se točily vždycky filmy o hornících, ale nebylo to moc v dolech, že jo. Vždycky se o nich mluvilo všude, byly hrdinové doby a vyznamenávaný, ale vlastně nikdy se pořádně nevidělo do toho vnitřku. Jsem se podíval na tu partu Hit, jsem to chtěl vědět a tam opravdu skoro to není, jako tam je 5 minut z dolu, ale hodně se o tom mluví nahoře. Mluví, doluje se v restauraci a tak. No, já jsem teda byl tak hloupej, že před tím filmem jsem se domníval, že to budu dělat v ateliéru. Protože stejně jako vy, prostě jsem se bál do toho dolu a říkal jsem si to, jak to tam budeme dělat a tak. No a teď jsme udělali nějaký nákres toho ateliéru. Zjistili jsme, že máme peníze asi na 6 nebo 7 metrů toho ateliéru, té stavby, tak to jsem už tušil, že to asi nebude úplně ono. Pak jsem šel do muzea vlastně se podívat hornictví, jestli to tam neuděláme, tak tam ta chodba měla třeba 20 metrů. Hmm. No a pak, když jsem si jel do toho dolu, tak jsem pochopil, že to tam budeme muset točit. Že to tam je to pravda. Já mám dokonce fotku z toho, když jsem byl v tom dole. A je to fotka, když jsme vyjeli nahoru, ale to bylo v rámci nějakého festivalu. Ale jsme všichni tři úplně černý a do dneška si pamatuju, že ani to nebyla sranda. I ten mour, co tam člověk nachytá, no, jako to není tak jednoduchý se vůbec umýt. Čili jsem si tak říkal, ten herec, když tam u vás hrál a pak, nedej bože, měl večer představení. No, tak byl trošku černý, no. Hrál malinko přičmoudlej. Protože, ale on ještě to měl horší v tom, že on ne, že tam se začernil, ale my už jsme ho začernili nahoře, jako předtím, než tam vyjel. Než vyjel. Takže on přišel jeden herec, nebudu ho jmenovat, a říkal, co to je tohle, to, jako když jsme ho načernili a ta maskérka říkala, no teď hraješ horníka, tak jako musíš být takhle černý. A byl z toho jako hrozně, jako byl strašně překvapený, že musí být černý jako horník. No za prvé a za druhý, ono se to daleko líp černí, než se to pak sundává, ale... To se nedá sundat, no. Nedá, no, ten... to musí odrůst vlastně. Oscar Hess, který, přesně tak, Oscar Hess, který tam hraje vlastně, tam má taky nejvíc scény, kde je taky polonahej a tak. Tak ten říkal, že tak 2 až 3 měsíce to sundal. No, no, to musí ta pokožka odejít a přijít nová, přijde-li teda. Je to zdravý vlastně. No ale vy teď chystáte další pozoruhodný projekt, to je ten film o Zátopkovi, že jo? Ano. Emilovi Zátopkovi. Ano. A já jsem si všim, že to plánujete dlouho a zase je to spojený s takovýma zvláštníma úskalýma, protože Marta má hrát Danu Zátopkovou, že jo? To tak, no. A... Zátopka už máte taky vybranýho, no, to bude pan kolega Neužil. Ano, je to tak. Ale oni musí kvůli tomu chudáci běhat oba, že jo? No, Marta spíš hází tím oštěpem. Teda, teda on musí běhat, no, ona háže. Přesně jo. Tak, takže Vašek, ten už, my už jsme to odložili jednou, ten film. Proč? Běhal pomalu? Ne. Trošku jednodušší důvod, nesehnali jsme peníze na to a on ale běhá už 4 roky tím pádem, protože Ježi. On už se připravoval 2 roky a... No tak u vás dostat roli takovouhle, to je výhra, ne, hele. To není, to bych vám nepřál, tohle. A musím říct, že už je teda úplně vyhublý jak Zátopek a běhá jak Zátopek, už je takový Zátopek se z něj stal. A Marta hází teda oštěpem už, teď už je schopná hodit skoro 30 metrů. Čili ona nakonec se dostane na výkonnost Dany Zátopkový postupně v té době. Ona je vlastně, už se tam blíží. Když Dana Zátopková říkala, když jí viděla, že vypadá jako zvadlá lilie, ale to si myslím, že je takový snad for. No, uvidíme, jak to... Já myslím, no ne, ale... že to vypadá dobře, ale dneska jsem se jí ptal, jako zcela vážně, jestli až natočíme ten film, jestli bude pokračovat v tom házení. A ona řekla, že o tom přemýšlela, že určitě. Takže... Prosím vás, a Neužil bude taky dál běhat? No, ten... To asi jo, ale ne v takovéhle intenzitě. Ten běhá opravdu hodně teď. No ale proč, tak jako při dnešních technologiích, jako přece, proč chudáci musí takhle to natrénovat? To se dá dosáhnout toho efektu, aby to... No my nemáme ty peníze na ty technologie, tak radši... radši ať běhají. Jo, tak udřeme ty herce. Přesně tak. No. Je to pořád levnější, no. Jo, ať to oddřou, no, ale... To bude životopisný film o Emilovi Zátopkovi nebo z určitýho období? Z určitýho období a vlastně i budou tam ty, dejme tomu, nejdůležitější momenty jeho života. Takže takový životopisný, ale s nějakým... A slavná výhra tam bude jeho maratonu. Maraton. Takhle, Neužil poběží celý? To určitě ne. Jenom půlku. Já myslím, že aby zaběh vlastně třeba... v té rychlosti toho Emila Zátopka alespoň 400 metrů, jako on běžel ten maraton, takže to budu považovat to za úspěch. No.
Což on už zaběhne, ale samozřejmě. Víte o tom, že se toho taky dá, ale on Zátopek doběh úplně, nebo asi půl stadionu před ostatníma přece tenkrát. Přesně tak. Takže tam je to výhodný. Běžel půlku toho maratonu sám. Sám. No. Tam je to výhodný, že vlastně nemusí ty ostatní běžet pomalu, aby neužil, mohl předběhat. Je to tak, no. Vybíráme takový pomalejší běžce spíš ty, co poběžej s ním. No, ale tak na to jste se taky chystal dlouho, protože... A proč je to tak komplikovaný? No, sám nevím vlastně, ale mám velký mezery mezi těma filmama. Ne, ale myslím třeba ten Zátopek jako. Ten Zátopek je komplikovaný tím, že je to drahý film vlastně. Je drahý? Z nějakého mezinárodního hlediska je to vlastně levný film, ale z naší perspektivy je to extrémně drahý film. Jo, a co tam dělá tu drahou cenu? Ta dobovost toho. Jo, dobovost. Takže, no, takže dobovost vlastně se vždycky drá. Je to tak, musí se tam dělat kostýmy a přestavujeme ty stadiony, dneska už nejsou vůbec, stavíme vlastně, nebo dostavujeme, upravujeme, aby to bylo uvěřitelné. A plus, že jo, i ty závody jsou drahý, jo, jako, že musíme udělat atmosféru roku 48 a 52 Londýna a Helsinek a to je šíleně drahý. No to jo, a tak to se taky dělá dneska těma různýma technologiema. Tam už to budeme muset použít, no. Tam už se neobejde, to už nepostavíme. Tam už zase ta technologie levnější. Je to tak, no. Vofousneš to. No a co ta Dukla 61, tak když to má takový úspěch, tak chystáte něco pokračování nebo něco podobného? Tak vzhledem tomu, že vlastně skoro všichni zahynuli. Tam já vím, tam je to uzavřený, ale myslím něco podobného. Jako nechystám teď, ne. Jako v tuhle chvíli, chystám toho Zátopka, na to se soustředím. A Zátopek je film, ne? Ano, to je no, tak film. Nějakou sérii zas. Ale já to vlastně jako neumím rozlišovat, jestli to je série. Ano, to chápu. Ono ve finále ta Dukla má 2,5 hodiny, to má leskterej film. Ano, to chápu. Z mýho hlediska je to film. No ale, ne, ale že lidi mají rádi, když by to bylo třeba jenom... Samozřejmě tady to je uzavřený, ale nějaká podobná tematika, nebo když se vám tak osvědčilo ta práce v těch dolech. A ostatně i to Ostravsko samo o sobě, tak byste mohl být vnímaný jako takový režisér, který má cit a empatii pro ten prostor a pro ten kraj. Je pravda, že mě to tam jako nadchlo, teda musím říct. No. Jo. A ty lidi jsou fantastický. To je, jo. Jako, je, ale opravdu, jako já jsem na to koukal s takým despektem jako spoustu Pražáků. Já ne, já vždycky Ostravu. A já tam budu mít speciální představení někdy v únoru nebo březnu. Už po druhý. Tak, ale Ostrava je tvrdá. Tvrdá, ale ty lidi jsou tam takový, jako ne, je to blbý řeka, takový kliše, ale jsou upřímný prostě. Jo, a jsou taky, mě hrozně třeba bavilo jezdit tramvají, jo, jsem tam jel a poslouchal jsem, jak se baví, abych nasál nejenom ten přízvuk, protože to nedokážu nasát, na to je dobrá Marta, ale tu mentalitu vlastně. Jo, a oni se třeba baví spolu jako na celou tramvaj, ženská s chlapem a teď si vyprávějí nějaký celkem intimní jako historky, něco. A teď ona odchází z té tramvaje a on na ní ještě zařve, kolik ti vlastně? A ona 62 na celou tu tramvaj. No, no. Prostě a to nikde jinde není a ne. Je to něčím krásný. A to se mi šíleně líbilo. A já mám takovou podobnou, já jsem zase tam bydlel s otcem v hotelu, každý v jiném pokoji a mně se zdál velký kravál z ulice. Mm-hmm. Tak jsem si říkal, že možná není dovřený okno a já jsem zjistil, že v tom okně není sklo. To se tam může stát. Rám tam byl, ale jako... Tak jsem šel do recepce a říkám, prosím vás, já se omlouvám, ale já nemám ve okně sklo. A ona říká, vy jste který pokoj? A já říkám, 8. Ona říká, ne, tam není. Ale je mi to taky blízký, jak říkáte, je to někdy trošku jaksi přímo na tělo, ale v něčem je to rovný a pevný. To... A tak si myslím, že byste o tom mohl popřemýšlet. Tam je totiž plno materiálu a látek z Ostravska. Je to tak, já teda nerad vstupuji dvakrát do jedné řeky. To že? Chápu, že... no, tak byste mohl vstoupit do říčky vedle. No. Dobře, no, tak budu o tom přemýšlet. Jo, budete laskav a my vám budeme držet palce a děkuju. Za to, co jste udělal, vám srdečně děkujeme. Já děkuju moc. David Ondříček.